prostor, zejména Karla Ružičku, on už řeší to C nebo D, to znamená, když víme, co chceme, jak to říct lidem, psychologie sdělení. Já mám pocit, že jsme se nedostali od A k B, že jsme si zadali téma, ale k tomu tématu jsme nepřiřadili ty řešení, tu odpověď jak. No to je stezky, jsou hezky. Hesla do kulveru, fajn. Ale to jak? Například Honza Zeman tradičně už, jak to známe, asi tady posteskl na téma budování dálnic. Výborně. Ale přece reálně to tak je, že stát každoročně vydává x miliard na dálnice a rychlostní silnice na tuhle síť. Chceme tedy, aby stát vydával méně? Nebo chceme, aby se v této oblasti tolik nekradlo, to znamená, musíme řešit ty problémy zbytečného navyšování cen a tak dále a tak dále? Nebo chceme přesměrovat část těch výdajů ze silniční dopravy na kolejovou a jinou podobnou oblíbenější, ekologicky oblíbenější dopravu? To nechceme, protože zkuste vykládat v těch krajích, že zůstanou tady rozvrtaný dír po Blance, že nedostaví dálnici na Ostravu a tak dále. Čili to je takhle zní reálné zadání a tomu bychom měli jaksi i přizpůsobit tu naši odpověď, protože to heslo, že silnice jsou předražené a nejvíc ekologické a že jsou s tím spojené nějaké národohospodářské ztráty, to je jasný. Ale chceme teda zvýšit daně, včetně daně z PLN, a tedy lidem říct, ano, budete mít dražší věci. Tohle je naše sdělení na nejbližší. Rozumíte, tohle jsou ty odpovědi jak. Samozřejmě, že nevyřešíme kyselost oceánu, plankton a ani brazilský provezy. Ale to jsou ty konkrétní odpovědi. Přitvrdíme ekologické standardy tak, aby velké firmy musely pod tímto tlakem více investovat do ekologických technologií. Ano, ale pak tím samozřejmě musíme dát pro to i ten určitý prostor. Opět konkrétní odpověď. Takže tyhle ty odpovědi, když budeme mít, taky můžeme dát do lidí. A pokud na tyto odpovědi budou mocní tohoto světa, jak ty krčit rameny, vykrucovat se, no tak můžeme říct, podívejte se lidi na ně, my máme dobrý řešení, oni ho nechtějí. Ale my tím myslím, to jak. Normální pro lidi, tak bych řekla, protože prostě to se těch lidí bude říkat, tak to jsou všechny.
condenada, které jsou pro mě ta praktičtější, já jsem se znám, že teda nejsem příliš velký teoretik a že mám radši ty praktické řešení, takže se to tomu zráda přečtu ty závěry, kterým tady odpoledne dojdete, protože bych byla ráda, jako minimálně některá témata našli, alespoň pár možností, jak byste si to představovali vy a jak to řešit. Protože nám to potom uložuje poměrně hodně tu práci a to, že ty ekologická témata se stále častěji prolínají v té poslanecké sněmovně, že to naší práce mě asi potvrdí i Jirka, protože už to opravdu nejsou jenom prostě vyprofilovaná témata, ale dneska, ať už si bavíme, jak tady bylo řečeno, o spotřební daní, ať se bavíme o stavebním řízení, územním plánu, ať se potom bavíme o zákoně o odpadech, o autovracích a nevím, o čem všem všude tam. Musí být to životní prostředí, nebo by mělo být na prvním místě, ale to bez které by nemělo být fanaticky vnímáno jako jediné možné řešení daných problémů. Takže já vám přeju, aby ta odpolední debata byla věcná, konkrétní a abyste došli k závodům, které potom budeme moci jako politici realizovat v praxi a nebo nám minimálně pomůžou v tom, aby tam přijdovat. Já teda taky mě je to, že tady nebudu odpolet, ale to se bude mě té idealu, tak to musím poutrat. Víte, odpady to je hrozně důležitý téma, mělo by tady zaznít. Asi jsou velmi důležitý téma, mělo by tady zaznít. My jsme dosáhli třeba v lesích, a to mě potvrdějí, že jsme měli skoro 35% koncem roku 1989 plochy republiky ukrytý lesy. Už se to zase snížilo. Začínalo to někdy na 20%, že jo, v roce 1920. Cože? Ale jo, to bych chtěl prostě. 20% bylo v roce 1921, to je jedno. Ale nemělo by se zapomenout na jedno. Nemělo by se zapomenout na vzdělání. Hovořit o vzdělání, to je hrozně důležitý. A já si myslím, že současná krize vzdělávacího procesu, který v České republice je a který není jenom v České republice, vytváří celou řadu problémů, se kterými se budeme do budoucna velmi a těžko potýkat. A souvisí to i s tím ekologickým prostředím, s tím, co nás tady by mělo nejvíc pálit. Kolik jsem chtěl říct ještě? Děkuji. Takže tady bych asi upřesnil kačce
že když se nebudeme bavit nadále v ostatních, na ostatních všech úrovních prostě, ať už tedy vnitrostranických nebo s veřejnostních, ať už kampaní nebo mimo, tak my bychom nikdy neměli se bavit o ekologickém řešení a proti němu stavět neekologické řešení, ale měli bychom se bavit o udržitelném řešení, které je zároveň ekologické, ekonomické a sociálně únosné, a proti němu stavět neudržitelné řešení, které minimálně jeden z těchto rozdílů postrádá a prostě je to slepá ulička. Z logiky věci, že může existovat, jak jste řekl, z formální logiky vyplývá, že může být řešení, které je sice ekonomické, ale neudržitelné. Ano, to jsme viděli na těch solárních. Ano, ano. Na těch solárních elektrárnách, že byly jak sociálně, tak ekonomicky neudržitelné, tak jak to bylo nastaveno v Bursíkovci. Takže samozřejmě, pokud budou rozumně podporovány prostě třeba na střechách domů, tak proti tomu těžko někdo něco může být a je to řešení udržitelné. Ale samozřejmě zrovna tak můžeme nalézt řešení, která jsou zase ekologická, hlediska udržitelná, protože to, co se děje v severních Čechách, kde se prostě těží ve všech těch hnědouhelných lomech až přes kapacitu, polovička ulice spaluje na místě, byla polovička Selifroje do Německa, jako důsledek toho, že tam odstavili 8 jaderných elektráren a zbytek plánují odstavit a naopak plánují vystavit 8 nových uhelných elektráren, tak to je rozhodně, když se pohledám přes program, nic je to, ale jsme toto řešení neudržitelné a to jak pro Německo, tak to se jim globální. Další věc je, kterou bych ještě maličko jako hostel kačce, že řekla, že jsou věci, s kterými nelze věc dělat. Prosím, takové slovo já neznám, že nelze nic dělat. A když nadáváme prostě prostým lidem, že jim nečasovci a další prostě ty kapitálové grupy, že jim kálejí na hlavu a oni s tím nic nedělají, to je přesně proto, že oni si říkají, že s tím taky nic dělat nelze. Jednotlivě si nic nemůže. A zrovna tak, když to posuneme po úroveň výše, tak jo, Česká republika samozřejmě sama prostě na globální trend nezvrátí, ale měla by se přidat na tu stranu, která se snaží teda aspoň na to tlak, na ta řešení tlačit, když už ne na nějaké revoluční, o kterém samozřejmě těchto, kdo se tím dále zabývají, vědí, že revoluční řešení nepřijde z Evropy, ani do Severní Ameriky, ale může přijít z Latinské Ameriky, a nebo se prosadí evoluční změna, jak to vidíme v Číně, která nepotřebuje žádné armády, bezpilotní bombardéry a jiné prostředky k tomu, aby je dlouhého času, protože to u civilizace 100 let nic neznamená, aby tedy její řešení se prosadilo i globálně. Prostě si to pomalu koupí. No moment, v Číně momentálně ty ekologické ohledy už kvůli jejich vlastním obyvatelstvu sílí natolik, že budeme už třeba za 5 let velmi koukat, jak ekologická bude Čína. Podobně, když jsme se tady bavili o zrušení armády nebo těžké redukci zbrojních výdajů, samozřejmě, že to má i lokální dopady a soudruh Hála, starosta Jinců, to je určitě ten úplně jiný názor na věc, ale zase to není věc, která by se měla dělat ze dne na den a bez ohledu na všechno ostatní. A mě zase potřeba najít udržitelné řešení na místní úrovni. O tom není pochyb. Podobně železniční koridor, že zabírá zemědělskou půdu. No prosím, jestli se tady staví železniční koridor tak, jak se ten do Plzně a Chebu, že tam je maximální rychlost jenom v určitých místech 130 km. Jinak stovka, nebo to samý do Děčína. To já nepovažuji za železniční koridor. Železniční koridor je na 300 km, minimálně teda těch 250 a tím pádem musí být v dlouhých tunelech. Takže ten zemědělskou půdu nezabírá. A je samozřejmě mnohem tak efektivnější než ta výstavba dálnic. Jo? Takže do Ostravy se to samozřejmě dostaví, ale stavět kameny prostě třeba dálnici do těch Karlových Varů, tak tam by mnohem
to mám jednodušší, prostě rychlejší, stavět odrážen, rovnou prostě stavět koridor takových pár metrů, aby nikoho ani nenapadlo tam něco vozit, ať už zboží nebo lidi, aby tam vozili autem. To samé s dražší benzínem, jo, všechno to má prostě, musíme o tom přemýšlet systémově, jo. My si dneska řekneme, když se zdraží, když se zvedne spotřební daň, zdraží se benzín, to dopadne na prosté lidi. Ale my musíme ty peníze použít na to, aby byla taková něco hromadná doprava, aby prostě většina těch obyčejných lidí žádné auto nepotřebovala, když tak zavedeme nějaký příspěvek na car sharing, aby tam v obci byla prostě k dispozici auta na zavolání prostě nebo na společné používání. Je to realita, v Německu si vyměneme, že to neběží už regulovat. Že autobus zajíždí do zastávky prostě na zavolání z mobilu. Není to žádný problém, který by nebyl řešitelný dnešní technikou. Také firemní investice, jo? Když se bojíme prostě někde dát nějaké poplatky, už tam je to znečišťování, že nám to, nebo řekněme tam pomítne na dopravu, že to dopadne na naše dopravce, tak o co nám jde? Nám jde o to, aby se omezila zbytná doprava, aby se nepřeváželi palených vod prostě po strojní výrobky z jednoho konce na druhý a tam na zpátky, ale v okamžiku, kdy ta doprava bude dražší, dneska doprava tvoří asi 0,5% z nákladů, to prostě je zanedbatelné v skutečnosti, tak pokud ta doprava bude tvořit větší procento z konečné ceny výrobku, no tak se víc prosadí ty výrobky od místních dodavatelů, kde ta doprava nebude, takže to není samo v sobě žádné ohrožení našich výrobců, naší ekonomiky, jenom jednoho malého sektoru, který samozřejmě velmi na nás větší a nehoře se tomu naplněn. Ale my se tím nesmíme nechat odvést prostě od našich globálních cílů. Ještě něco vyloučit, abych trochu zkoumil tvůj optimismus. Lidé si vždycky počínali, co pamatujeme za lidskou historii, řekněme těch 120 až 250 tisíc let, poměrně racionálně, stejně naši dávnější předkové. A vždycky to mělo samozřejmě zamýšlené důsledky. Čili v případě, že chceme chránit životní prostředí a počítáme si racionálně, tak jak je to v současnosti nejlépe vysvětlené, stejně to bude mít nějaké nezamýšlené důsledky a ty zase budou to životní prostředí ohrožovat. Nemůže se to přehánět. Tímto optimistickým vyjádřením Takže zdravím na magistrátu senátního kandidáta, poslance a místopředsedu, gratulujeme místopředsedu UVKSČM Jiřího Dolejše. A otázka je, jsme na semináři o udržitelném životě a projektu budoucnosti. Co ti ten seminář dal? Já doufám, že ještě dá, protože jsme v polovině, ale je třeba propojovat velká hesla o zdravém životním prostředí s každodenní praxí, kdy na obecní i parlamentní úrovni se musí řešit problémy dne a přitom ekologové někdy mluví o těch globálních problémech. Nám vymírají lesy, kyselé oceány, znečištěné ovzduší. A dopadá to přitom na konkrétního člověka, konkrétní fabriku, konkrétní region a tam rozhodnout konkrétně v té situaci, jak nastavit regulační prostředí, kam dát peníze, kam naopak nedat. To je samozřejmě daleko složitější problém a proto si to tady musíme vyříkávat, aby naše rozhodování mělo nějakou jednotící systémovou logiku, aby jsme táhli určitým směrem a aby ten efekt byl očekávaný a aby nedošlo k tomu, že se nakonec, že se to rozloží do mnoha směrů, tak nakonec zůstane tam, kde jsme byli, to by bylo velmi nechtěné. Já si myslím, že ekologie v České republice je dlouhodobý problém a v současnosti, když vznikla krize, která má především sociální dopady, tak je upozaděný. Takže dát tomuto tématu jeho význam a propojit se sociálním a ekonomickým tak, aby to nebylo v rozporu, ale v souladu. Aha, takže děkuji a budeme držet palce, protože je to téma, která zajímá především mladou nastupující generaci. A tu se snaží komunisté určitě oslovit. Tak
samozřejmě, že mladí v tom budou žít, ale zase staří mohou dát k dispozici své zkušenosti. Máme dneska už, protože ekologie není až tak úplně nové téma, tak už máme i staré zkušené ekology, takže i jejich hlas můžeme naslouchat. Děkuji za rozhovor. Nás
stanu a myslím si, že i třeba minulý režim se dovedl nebo měl možnost pochopit velmi velké fungujícími terými. Lokomotivami, tramvajemi, vlastně T3, nejrozšířenější tramvaj na světě. Určitě to dokládá určitý úspěch většího průmyslu. Jestliže dřív se kritizovaly tzv. Prioritární, tak bylo dovolit na dnešní výstavbu. Jsou to standardní městečka. Opět to není asi nějaká kvalitní bytová výstavba, věc, která by hodnotila nebo dala nějakou důle na životním prostředí. Myslím si, že to vypadá stejně fajn jako na nové sídliště. Smrkové monokultury, prakticky v mnohdy se na tom nic nezměnilo. Naopak dnes existují vlastně, nebo lidé se bouří a bojí se, že stát bude tunelovat nebo podpořit tunelování lesů. Tady příkladze máme narazil na odružňování krajiny. Tohle to není věc, která by ukázala z roku nebo před pádem komunismu. Tohle se děje v podstatě dosud, je to napřímování třeba svých toků pod myšlenkou, že se tak zlepšuje odvodňování krajiny a zamezuje se tak po neskutečnosti, kterou publikuje v podstatě ten splach vody a následní problémy s povodněmi. V podstatě stavby dopravních cest bez nějakých, no je třeba bez nějakých ohledů na občanské iniciativy. Tady příklad Patrika by určitě mohlo vzpomenout, jak jsem způsobem se stavěli úsek dálnice vlastní přes České středohoří. Myslím si, že tady měl bych od začátku, nebo byl tu důležitý, hned od začátku dialog s občanskými iniciativami, s veřejností. Mohlo se být nějaké optimální řešení a ta stavba nemusela stát takovou dobu a mohla vést nějakým způsobem jinudy. Nemusela se odražovat. Mohl vůbec už jenom ten dialog, který by byl od začátku korektní, vést prostě finančním i v větším ohledu na přírodě. No, jak to vyšlo, že se vlastně uvítěží dneska v severních Čechách, tam se nic nezměnilo, obdob vlastně Rovbáků, kdy Tunisia natočil ten snímek Rovbáci. Politická agitace, ta je všude přítomná, tady vidíme, jak to vypadá, politické komunální volby. No a ten nepořádek, který tu vlastně vznikl před rokem 89 a pochopitelně pokračování ve větších kolejích pod rouškou budování nějakého liberálního státu. Já si myslím, že era komunismu měla i svá pozitiva. Výrobky měly dlouhý, nebo existovaly výrobky delšího užitku, dnes to je většinou věc jako jednorázové, tak, což rozhodně moc udržitelné, moc udržitelný rozvoj není. Byl rozšířený brinkový prodej, dnes se všechno balí do plastu. S během starého papíru a železa nemusím připomínat, to v podstatě byla realita. Na druhou stranu dnes tyto věci fungují také. Hledání vnitřních rezerv a cesty větší efektivity, ta myšlenka perestrojky, tak myslím si, že perestrojku komunistická strana nějakým způsobem dnes jako pomíjí, nehlásí se k ním a některé věci, třeba z reakce nějakou odpadu při výrobě, větší efektivita, tak ty myšlenky byly nosné a já v tom nevím, že lokální výroba. Dnes se věci dováží všude ze světa. Dřív tady byla potravinová soběstačnost v době éry komunismu a zásobování na úrovni okresu. Každý okres měl lékárnu, pekárnu a tak dále. Dnes se vozí teda pečivo
do supermarketu z Německa, do Pekáce, myslím si, že to nic ekologického nebo tak kromě, a je to firma dnešní doby. Vedla šlo na vtáhná území, tedy vlastně vznikaly už první národní parky, fungovaly velké ochranářské organizace. Dnes je řada věcí, které si myslím, nejhorších než za komunismu. Mnohdy je vidět odbourávání nákladní železniční dopravy, to tečelo z Německa se narazil, a neklesla energetická náročnost výroby. V podstatě sice se třeba u nás to ještě nevyrábí, to ale neznamená, že se zvýšila jako výroba. V Číně je to vyloupeno pro jinými množstvími emisí, neefektivní výrobou. A proti tomu, když se to vyrábělo u nás, tak je ekologická zdraví spojená s dovozem z Číny. To znamená kamiony, letadla, všechno možné. Co se vlastně v době komunismu změnilo? Kolik přibylo remízků? Říkalo se, že komunisté rozhodovali jako meze, remízky a tak, tak kolik se jich od roku 89 obnovilo? Změnila se snad eroze na našich polích. Já si myslím, že 30% nebo ještě víc polí je u nás jako ohroženo erozí. A tak, čili zase žádná jako změna, nebo spíš řekli změny k horšímu. Zastavuje se zemědělská cena satelity, logistickými centry, dálnicemi a supermarkety, to je spojeno vlastně s globalizací. A trestní situace je teda u programu Péče o krajinu. Tady si myslím, že bylo dobře, že se našla podpora napříč politickým spektrem a je teda podpora KSČM na to, aby tu byly nějak tyto peníze navyšlovány, nicméně permanentně klesají. Takže je pak otázka, jakým způsobem se u nás dnes o ta chráněná území pečuje. Sice vlastně vyberám na vlády nám ukázat program Zelená úspora, já jsem jejím příznivcem, a tak nicméně od počátku ten program pomíjí obyčejní lidi, který teda peníze z KPS spíše vybral. A my si jako ty ekologické investice nemohli dovolit, což si myslím, že dnes platí konec konců dál, protože kdo si dnes tak pořídí nový auto. Nicméně jezdit ve starých autech je otázkou, jestli to je vlastně ekologické řešení, jestli používat starý, anebo který musíte vyrobit, což je zase ohromná dávka energie, surovin. Tak kdyby se dotáhlo fotovoltaika mohla skončit na střechách, to tady bylo taky zmíněno. Já mám v podstatě nic moc proti fotovoltaice u silnic, protože já teda osobně zemědělský produkt u silnic, já už jako nemám zájem. Já bych tato místa využil právě na energetickou výrobu, na využití třeba biopaliv a tak dále. Jsou to věci, které chtěli prostě dotáhnout. Dneska se otravujeme tím, co vlastně jíme, jsem se napadal kvůli tak potravin. Dneska teda lidi kouzají slupo po Ečkách a tak, jak se to změnilo, taky nevím. Důležitě samozřejmě nějaká příkladnost, to je kongres evropských socialistů v Praze. To bylo poprvé vlastně ve zemi bývalé východního bloku. Ten kongres byl vysloučíkový, myslím si, že ekologická řešení žádnou bylo tam jako víc prvků. Tak potom jsem třeba narazil na tu energetiku, byly tu zmíněny určitý přístupy, tak já si rozhodně myslím, že ta energie má alternativy. Myslím si, že teda kapitalismus je jako bezohledný růstu spotřeby energie kvůli určité marnivosti a hraním za ziskem. Komunismus zase likvidoval přírodní zdroje ve jménu socialismu a byl těžkopádným. Myslím si, že ta ekologická cesta, nějaké to optimum, nesl vlastně Greenpeace,
víc přišlo třeba s konceptem revoluce, to znamená hledání efektivní možnosti úspor a využívání komunitárních zdrojů. Ta představa je vlastně spotřeba energie bude klesat a více se využít obnovitelné zdroje energie. Je to fikce nebo možná realita, to nechám na každém z nás. Každopádně socialisté ještě teda za doby Jirapa Rasmusena, co by předsedy evropských socialistů kladli důraz na dialog s veřejností a v otázce třeba nízkouhlíkovosti, těžby uhlí a tak tady je odrazen nějakou jako spolupráci třeba s organizací Greenpeace. Potom bych tu narazil na Evropskou unii, ta nám vlastně dneska nabízí obrovné příležitosti, finanční prostředky na podporu inovací, modernizaci, využití zelených technologií. Tady jsem vzal teda materiál Evropské komise, myslím si, že teda můj referát tady nemusím nějak zvláště vyčerpávat s tím, že Evropská unie má rozpočtené materiály, máme k dispozici a jeden z takových těch zajímavých tady nechám kolovat, jako jsem si vědom, že komunistická strana Československá je stranou euroskeptickou a politiku Evropské unie podivu odmítá. V tom přístupu k výrobě a spotřebě je potřeba zkrátka zjistit celý životní cyklus vznikajících výrobků. Není to jen otázka výroby spotřeby, ale to je vlastně otázka zpětného použití recyklace obnovitelných výrobků. Na to se mnohdy zapomínalo. Věci se vyjádří, pak končí na skládkách. To určitě není optimální. A k těm nástrojům já si myslím, že Evropská unie využívá nástroje, které má k dispozici. Mnohdy je to překrucováno. Neschopnost našich politiků je házená na Evropskou unii, která mnohdy vítěla třeba zdá 10 let na to, aby naši politici nějak zinicirovali změnu legislativy. Nebyl problém s malým akvencem a uslepic, tak nakonec se s tou udělá velký problém, jak Evropská unie. Jak uvidí, máme drahý velice a tomu to bylo nakonec stejně trošku jinak. No a Evropská unie zkrátka takovým odloukákem, myslím si, že ten vztah Evropské unie by se i v případě komunistické strany ten přístup, že by se tím mohl a měl změnit. Evropská unie klade nároky na výrobky, existují zde určité normy, ekologické značení, důležitá je dostupnost informací. Já si myslím, že v tomhle to zrada, co je, zlepšuje, máme spotřebitelská doporučení. No a testo Evropské unie je jednota rozmanitosti. Na rozmanitost by se nemělo zapomínat, ať v přírodě máme biologickou rozmanitost, tak si myslíme i na tom prostředí té lidské společnosti. Udržitelnost a ČSSD tady mi přizvedl dva materiály. Jeden je udržitelný rozvoj z Rukcovy doktrína sociálně demokratického hnutí v 21. století. Je to publikace, kterou vydal Petr Žírek, co by býval s tím novým ministrem. A sociální demokracie dnes intenzivně jedná o svých programových návrzích. A jedním z nich je vlastně ekologický manifest, který byl na Olšance nedávno prezentován. U podivu se tam není problém vůbec dostat Petr Žílek, to musím si šroubnout, že mezi panelisty nebyli přírodovědci, na ty se taky mnohdy zapomíná a taky to podle toho pak vypadá. Kdybych připomněl třeba ten konečník, nedávné době jsme přišli s odpadovou výzvou, je to apel na výrobce, spotřebitele a politiky, jsou zde formulované cíle a řešení nakládání s odpady. Myslím si, že využíváme nějakým způsobem tržní prostředí, to je možné tržní prostředí využít a vytvořit i nějaké sociální tržní prostředí, oblasti nějaké tržní prostředí, zkrátka s těmi přívlastky
na kterých je potřeba pracovat. Závěry. Komunismus a kapitalismus generují druhy vůči životnímu prostředí, ochrany životního prostředí nesouvisí s výrobní spotřebitelským chováním, ale je celý život jednotnější. Takže děkuji za pozornost. Čím dál tím víc a přináší to čím dál tím méně uspokojení. A kdo si také řekl, že vlastně tenhle ten ekonomický systém se podobá bicyklu, že dokud to jede, tak to jede, a jakmile se to zastaví, tak to spadne. To znamená, ten tlak na růst je vlastně v základu toho systému. U nás v České republice, v té české kotlině, pořád je hodně těch, kteří popírají, že máme problém, ale máme možná ještě víc těch, kteří říkají, že se nedá nic dělat. A vlastně oba tyhle ty postoje nahrávají tomu statu quo, že se teda ujede tak jako dosud, a že tím, co z toho profitují, vlastně se řídí tím po nás potopat. Taky už jsme to dějinak zažili, ale ta hrozba té potopy samozřejmě dneska má úplně jiné rozměry, než to bylo v době francouzské revoluce. To znamená, že jako základ pro levicovou nebo vůbec politiku, která nabídne udržitelnost, tak vidím znovu do vidí budoucnosti, to znamená zase získat tu perspektivu naděje, že to jde jinak. Určitě znáte heslo Světového sociálního fóra, jiný svět je možný, dneska už to dávají a nutný. To byl vlastně odpověď na to heslo Margaret Thatcherové, že není žádná alternativa k tomu liberálnímu kapitalismu, ale získat takovýhle postoj, tu naději opravdu přesvědčivou a podloženou, není nic snadného. Slavoj Žižek říká, že je dneska snažší si představit konec světa než konec kapitalismu. Já jsem si to ověřoval na různou. Tam jsou 3,25 miliardy odkazů na konec světa roku 2012, jenom 90 milionů odkazů na konec kapitalismu. V češtině, u podivu, je to půl na půl. Půl milionu konec světa, půl milionu konec kapitalismu. To mě docela překvapilo. Řečníkům, že se dostali a že na tomto fóru promluvili, protože já si myslím, že to pro vás jako účastníky je to zajímavé zrcadlo různých přístupů a obohacující, protože si myslím, že si četl různé názory. Je dobře, jak tady zaznělo už v dopolední části, tak speciálně tohoto tématu si myslím, že otevřenost různých přístupů, vyhodnocování si těch přístupů a hledání nějaké společné řeči, nemusíte mít jedno tam myšlené, ale společné řeči, že je strašně důležité. To, jak si naprvé. Za druhé jsem chtěl tedy kvitovat to, že pokračuje komunikace tady s kolegy z Hnutí Duha. Doplnil bych té informace, kterou tady podali jejich zástupce, že skutečně KSČM sjednala nad konceptem zákona snižování závislosti o fosilních palivech s tím, že jsme přislíbili, že tento nástroj budeme věnovat pozornost a diskutovat nad parametry jeho případného nastavení. A teď nastává ten čas, kdy bychom měli tedy shromáždit naše připomínky. Já jsem dokonce v rámci tedy teď posledovil nastavení oborného zázemí se dohodl se svými kolegy, z nich někteří tady stojí, ale především tedy z oblasti energetiky, ekonomiky, protože tam čekám tu silnou argumentovanou polemiku, aby jsme řekli teda strukturu našich připomínek, aby se věci byly dál, aby ta debata měla nějaký racionální tvar. Takže to snad se podaří během letních měsíců a věřím, že dál se to tady skutečně pohne užitečně. Pro vás byl ostatní ten zákon v podstatě to, co se strká do energetických koncepcí, jaké si vize, tady zaznělo to slovo vize, tak toto by se dalo do zákona. Je naprosto jasné, že když dáte něco do zákona s výhledem 40 let,
Takže při frekvenci, jak měníme zákon, zejména v české zemi, tak to může být změněno třikrát za jedno volební období, na to je za 40 let, takže proto je důležitý jinak ten politický konsenzus. A jednak to vnímám tak, že budoucnost se nemění, ale také je variantní. A čím dál jste v čase, tak i ten vějíř té variance více rozevírá. Takže je jistá nejenom signál o zásadní orientaci a parametrizaci toho postupu, ale i to, že je možno to tedy měnit a dokonce třeba i připrzovat postup, pokud budou takové podmínky. Takže to je na doplnění těmi, kteří o té věci ještě neslyšeli. A nyní bych pokračoval tedy dál v některých těch připomínkách, které jsem si tady dělal. Ta škála názorů je samozřejmě zarámovaná nějakým myšlenkovým základem, a proto je zajímavé se s ním vypořádat. Já jsem tady poslouchal kolegu z Honečníku, tak kolega je neutrální, ale radši přítel, to je váš pojem, kolega je se neutrální. Tak jinak samozřejmě slyším na přítele, jak jsou to. Takže když jsem ho poslouchal, tak jsem si uvědomil, jak těžké to mají zelené platformy ve všech stranách, zejména těch parlamentů. Mají objektivní.